Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního listováníčka a dneska se jukneme tady na českou verzi omalovánky Selekce. Vydalo nakladatelství Kubu a já moc děkuju Albatros Media za zaslání tohodle recenzního výtisku. A jdem se mrknout na omalovánku, která, jak tady vidíte, jmenuje se Selekce omalovánky a autorkou je Kiera Kasová, což je trošičku malinko zavádějící, protože my jsme u omalovánek zvyklí, že tady bývají ilustrátoři. V tomto případě to není. Kiera Kas je autorkou knižní série, která je předlohou právě pro tyhle omalovánky. A vy, kdo čtete fantasy, literaturu nebo trochu young adult, tak víte, že vyšla právě série Selekce, která obsahovala knížky Selekce, Elita, První, Dcera, Koruna a potom ještě taková závěrečná knížka, povídková knížka Šťastně až na věky. Vy tenhle ten příběh znáte, já, protože jsem ostuda a Selekci jsem nečetla, tak ji neznám a proto pro mě omalovánka byla úplně překvapením, co bude skrývat. Tak, až tady, když prolistujeme, tak se dozvíme, že ilustrátorkou obrázku je Sandra Sui a ilustrátorkou, nebo spíš možná textařkou, je Martina Florová. Proč textařkou, dozvíte se hnedka pozdějic. Na začátku tady máme předmluvu a pak už přichází omalovánka samotná. Ta je rozdělená do sekcí právě podle dílů knižních a ty jsou označeny černým pozadím. Začínáme Selekcí. Když jsem mluvila o textech, tak právě celou knížku provází ze začátku pravidelně text, obrázek, text, obrázek. Dál už je to tam trochu třeba dva obrázky, jeden text nebo citát, abych byla přesnější. A právě omalovánku provázejí citáty z knížky. Tím, že já jsem nevěděla úplně, jenom podle anotací asi jsem tušila, o čem celý ten příběh je, tak jsem netušila, co mě čekají za obrázky. A musím říct, že mě velmi mile překvapily, protože jsou takovým tom celkem romantickým stylu, který já mám ráda. A docela mě i teda navnadili se po té knižní sérii mrknout. Tak, druhý díl Elita. Nejdřív, když jsem prolistovala, tak jsem byla rozpačitá hodně právě z těch citátů, protože nic takového ve svý rozsáhlý omalovánkový sbírce nemám, jako vybarvování psaného textu, ale musím říct, že po tom prvním obrázku mě to docela bavilo a že nakonec jsem vlastně ráda, že tady ty citáty jsou, protože si vyzkouším zase vybarvovat něco novýho. Tak, jdeme na první. Omalovánka je A4 formátu, klasickýho. Papír je tady celkem už takovej silnější, povedený. A tím, že jsou obrázky jednostranný, tak je to úplně v pohodě. Viděli jste u toho prvního citátu, že se sice papír propil, protože jsem malovala akvarelovou fixou Ecoline Brush Pen. Jdeme na dceru. Ale tím, že jsou právě ty obrázky jednostranný, tak to vůbec ničemu nevadí. Jediný, co se mně trošku na těchto omalovánkách nelíbí, je, že jsou ty citáty v angličtině. Já chápu, proč tam jsou, protože angličtina prostě je světová, frčí. My si dneska zdobíme domy nápisama, v obyváku máme na krbu home a máme, jdeme na korunu, máme rohošky přede dveřma, na kterých je welcome.
Ale já si prostě myslím, když už jde o český vydání o malovánky, když už knížky čteme v češtině, tak že by tady i ty citace mohly být uspůsobený češtině. Je pravda, že možná by to tak nějako neznělo úplně krásně, ale vzhledem k tomu, že tohle jsou omalovánky pro dospělé a ne úplně všichni dospělí umí anglicky, možná nebyli byste radši, nezní vám třeba slovo láska, naděje, rodina, tohle všechno líp než love, hope, family. Je možný, že už jsem prostě jenom stará a nerozumím tomu. Já anglicky umím, sice moje výslovnost je příšerná, což vy víte, takže jako si přečtu, co tady je, ocením ten citát, ale když už držím český vydání, tak možná by mě to potěšilo, kdyby to tam bylo hezky psané v češtině. Ale chápu, že někdo třeba si obrázek vytrhne, zarámuje a jak velí moderní styl, tak bude mít na zdi moderní anglické citáty. Takže to byla selekce. A za mě hodně teda povedená. Jak jsem nevěděla, co od omalovánky očekávat, jak jsem byla celkem po prvním prolistování taková z ní paf, tak teď se mě líbí čím dál tím víc, jak omalovánky, tak jsem zjistila, že mě baví vybarvovat i citáty. Takže za mě palec, ani ne nahoru, ani dolů za angličtinu v citátech, asi tak vodorovně. Tak jo, to je ode mě všechno, mějte se hezky, malujte a u dalšího videa zase ahoj.